Dobrý večer. Tady Margita Seliková. Chtěla bych vám zaspívat do Natoč video jednu maďarskou písničku bez doprovodu muziky. Nevím, rozumět možná k tomu nebudete, ale je to nádherná písnička, ráda to zpívám. A kdo bude tomu rozumět, to určitě bude líbit. A já vám to zkusím zaspívat do toho Natoč video. Uvidíme, jak to dopadne. A kátošut, a végig megy kraj tady. Eszembe jut egy nyári szép regény. Már este volt, madár dalolt a fán. Ott kóborgott valahol egy cigány. Egy ablaknál állj meg cigány, úgy muzsikálj, hogy sírjon az a szép leány. Olyan legyen, mint egy szerelmi könnyes vallomás, csak csendesen, ne hallja senki más. Csak csendesen, ne hallja senki más. Pěkný, pěkný zpívá, no moc hezky. Manželka nezapomněla ani po takových letech zaspívá maďarsky, to jsem ani neviděl. A dobře, že tomu nerozumím, protože já jsem z Čecha. A je to krásný, klobouk dolů před ní. No a mně se líbí, že ona zpívá, dneska zpívá, je veselá, všechno má ze života radost. A to se cení dneska.